představenstvo jednotného zemědělského družstva Brané u Hlinska kontroluje plnění dodávek. Všechny dodávky splnili a překročili. O dodávku 31 600 litrů mléka navíc má největší zásluhu soudružka Marie Váchová. Její velikou láskou jsou nejen její vnukové, ale všechny děti na celém světě. Jako máma myslí na jejich dobro, když se svou pracovní skupinou pečuje o dojnice v družstevní stáji. Zkušenosti nejlepší sovětské chovatelky skotu Malininové pomohly soudružce Váchové zvýšit průměrnou dojivost krav ze 4 na 12 litrů mléka na dojnici denně. Pracovníci stájové skupiny se zavázali, že dalším používáním sovětských zkušeností budou dojivost dále zvyšovat, aby zabezpečili lepší zásobování pracujících. Tak pracuje kolektiv soudružky Marie Váchové. A z něho by si měli vzít příklad stájoví pracovníci všech našich zemědělských závodů. Tím by se zasloužili o stálý dostatek mléka, másla a mléčných výrobků nejen pro naše děti, ale i pro všechen náš lid.